Bez husy a vína nejsou hody, říká se v jednom lidovém pořekadle. Sváteční pokrm a sklenku dobrého moku si dopřáli hodaři v Lhovci, a to na svatého Bartoloměje. Ještě než zavoní nedělní oběd, sejdou se všichni společně v kostele. Odpoledne se pak hlohovecká chasa potká u jednoho ze dvou stárků. Letos to bylo u Zdeňka Garčice. Pak už se všichni společně vydali průvodem k hodovému tanečnímu parketu. Ten je každoročně před místním kulturním domem. Ve 2 hodiny začíná vlastně zábava u jednoho ze stárků. Tam se zatancuje před barákem, muzika tam zahraje, zaverbuje, zaspívá se třeba i. A potom se jde průvodem na plac pod Máju, kde vlastně se tancuje až do večeře. A potom asi od, řekněme, 10 hodin je zábava až do 3 hodin. Kolik vás je letos v chase? Asi 20 kluků a 15 holek. Ta dechovka, co vám hraje, to je co za muziku? Je to dechová hudba Pivoňka, lohovecká, převážně složená. Než přijedou do Hlohovce přes polní chasy, odtancují místní takzvané mužácké solo, které je určeno pro rodiče a příbuzné krojované chasy. Během několika málo minut byl taneční parket zcela zaplněný. První hodaři přijeli přes pole z Poštorné a postupně přijížděli také z dalších okolních vesnic. Většinou dojíždějí Charvatska, Rakvice, Valtice a umí dojet občas aj z Bílovic velkých. Jezdíte pravidelně přes pole na hody? Ano, jezdíme pravidelně, zvlášť sem do Lhovca, to je naše oblíbená destinace. Proč zrovna Hlohovec? No tak Hlohovec a Charvatska, to má svoje kořeny, protože v 15. století obě vesnice osídlili charvačtí kolonisti, chorvačtí teda. No a od té doby vznikly takové ty svazky a pořád se to drží. Stavíte nám váš kroj, odkud je a odkud jste vy? Takže já jsem z Popic a tento kroj je také z Popic, je to předspolní kroj a vlastně v tomto jezdíme někam na hody, když vlastně nechodíme my na naše. Hodové veselí není jen pro dospělé, krojované svátky v Hlohovci slaví také děti. Co to máš na sobě za kroj, představíš nám ho? Krásný, není obyčejný, je takový. Je to sváteční kroj? Je. A jak dlouho tě do něj mamka oblíkala, nebo kdo ti s tím pomáhal, s tím oblíkáním? Babička mě oblíkala i mamka. A chvilku to trvalo. Co se ti na tom kroji líbí? No ty mašle, oni jsou takové staré už a takové hezké. Líbí se mi chodit v kroj. A chtěl bys být jednou taky takový velký šohaj? Jo. Co to máš na sobě za kroj? Ten mám od babičky, sice jsem ho nosila už v loni, ale to je jedno. A líbí se ti ten kroj? Jo. A co se ti na něm líbí nejvíc? Mašlička tady vzadu. A jak se ti líbí hody? Výborné. Co se ti na nich líbí nejvíc? Kolotoče. Druhý den, pondělí, patří dopoledne převážně mužům. Potkají se a společně si zaspívají před místními vinnými sklepy. Odpoledne pak už ale zase slaví všichni společně pod hodovou Máju.